Ahoj, zdravím vás, jak si můžete všimnout, tak mám už postavený domeček, ale je to kvůli tomu, že jsem natáčel druhý díl, ale jsem to nechtěně smazal, takže moc se vám omlouvám. No nic se nedá dělat. Tak jo, tak já si no vlastně, abyste teda viděli, že fakt, že jsem něco i nazbíral. No a ještě vám něco musím oznámit, že málem mě zabil zombie, což je taky blbá věc. No ne zombie, ale zombíci a klíci. To jsem se potuloval tady v noci. A nevím proč, ale seká se to. Ne, to nechci. Aha, už vím proč. Já jsem to na těžkou. Já ze sínu čunky, abyste taky něco viděli. Částice. Jo, necháme to takhle. Počkáme. Ještě tady si musím to načíst. Tak já nevím, co dneska budeme dělat. Až si můžete všimnout, že mám už postel. To je to, že jsem našel ovce. Jo, ale jak jsem říkal, ty ovce, jak jsem hledal, tak je nebylo moc těžké najít. Oni byli, what the fuck? A nic. Oni byli přímo za mnou, takže taky byla skvělá novinka. A ještě lepší, no nic, a to asi budu muset zeslavit, protože to je jakýsi, tam to asi zbláznilo. Máme to na 7. No, že jsem našel bažinu, což je velice skvělá věc. Já jsem totiž ještě nikdy neskoušel dělat slime farmu. Jako zkoušel jsem to, ale stejně se to nějak pořád seká. No, zkoušel jsem to, ale nešlo mi to. Se vám moc omlouvám, že se mi to seká. Jo, můžete se i povšimnout, že hrajeme na 1.8, protože jeden divák mi řekl, no prostě jeden člověk mi řekl, že mám zlepšit, že si mám dát, jako, že si mám vzít novou verzi 1.8, tak jsem si to našel nějaký nový Minecraft a ten tady se dává i nový. Takže když vyjde třeba 1.9, tak hnedka mám přitom. Takže to je taky dobrý. Já budu muset stlumit ty částice. A minimálně. Jste něco viděli. Taky budu muset dát rychle. Já si to nechám, abyste taky něco viděli. No a už by se to sekat nemělo. Ještě načítání. Kde jsme? Jo, už vím. No, takže to je asi tak všechno, co se změnilo. No a teda opravdu nevím, co dneska budeme dělat. Napadalo mě, že by jsme mohli udělat nějaký ty truhly, aby jsme měli více místa, prostě prostoru. To mě napadlo a že bychom poprvé, jo vlastně tam bylo to železo. Já si po něj skočím, ale sám omlouvám. Teď fakt nevím, kde jsme. Jo, už asi vím. Nic. No. Tak kde jsme? Někde přece musí být náš dům. No, tak já jsem asi zase zabloudil z takový malinký vzdálenosti. Ale to jsem vám myslím, že říkal, že nebudu chodit do takových rozlehlých jeskyní. No možná jo, ale ne tak moc, protože já jsem moc hodně ztrácím. No nic. Tak budeme.
A už vím, co budeme asi dělat pravděpodobně. Hledat blbej domeček. No nic, já to zastopnu. Já vás nebudu otravovat nějakým blbým domečkem. Jo, vlastně ještě něco. Ještě jsem vám chtěl říct, že mám zvětšený limit. Zkoušel jsem zjišťovat, jak se to dá zvětšit a už mám zvětšený. Takže můžeme dneska natáčet v klídku, úplně v pohodě na půl hodiny. No a já to budu muset asi stopnout. Nebo ne. By se z toho nic neměli. Musím to najít. Vím, že to bylo někdo u kraviček. A z toho generování mám hrůzu vždycky. Jo, už vím, kde jsme. Ani, tak jdeme do domečku. Jak jsme totiž kvůli. Ale nesekej se. Ne. No nic, já to stopnu. A podívám se, kde je domeček, pak se vrátím. Takže tak jel jsem zpátky a našel jsem domeček. A tak mě napadlo, jelikož je ta tma, tak mě napadlo, že bychom mohli bojovat. Ale, no, meč vlastně máme, to je taky. Ale my potřebujeme to jídlo, že asi to jdu opít. Kdy ty příšeráci mě zase nezabili. No, počkat. Vyším trošinku zvuky. Mě to až tak moc nevadí. Ale ani tak zvuky nebudou. Ale aspoň vás to nebude otravovat, protože zvuky jsou celkem hlasitý. No, takže já si tady vypálím pár toho masa. A spíš všechno. Stačí mi na to myslím jedno. A vyjevím si nějaký ty tročem. Jo, a jinak video nebylo dlouho kvůli tomu, že jsem byl u táty. Jsme se už totiž dlouho neviděli. Takže jsem byl vlastně prakticky na dovolené. No nic. Mám si tady kopičky ty kotlety. Už nemáme po cestě hlad. Ale jestli se ještě jednou ztratím, tak já se snad propíchnu. Já nevím. Ale já jsem celkem aj šťastný, že máme zvýšený ten limit. Můžeme natáčet díl. Což je dobrý. Akorát blbý je v tím, že to zabírá hodně místa. No ne až tak hodně, ale celkem hodně místa to zabírá, ty videa. Tak 5 GB, když já mám 500 gigovku notebook. Moc co mám, zase to budu muset stopnout, protože musím jíst. Takže uvidíme se až po jídle. Tak stop. Jsem zpět a tak já teda jdu fajčit. Nepotřebuju nějaký ty brambory a makvičky. A pak od těch kostek jsou ještě další kosti. Ale jak si se mi nedaří najít příšeru. No tak. Plný příšera. Zabití. A toho zrovna potřebujeme. Špína. Jsme potřebovali. Pavouk. No vlákna taky potřebujeme, ne rybičky. Já nebudu zabíjet pesátka. Ne. První vlákno, že potřebujeme jedno. Já pomyslím. To jedno. A jistě. Pan doktor Kostlivec. Kostlivce, já to nenávidím. To takhle zmokne. Takže mají tendenci střílet. Ne tendenci. Ale střílet totiž. To já na ní nenávidím. Ne. Jedu pryč.
moc ani železný. No tak vajčit teda nebudeme, myslel jsem, že budeme bojovat. Nemáme na to ještě blinko. Možná bychom to zvládli, kdyby tady nebyly ty lagy až tak moc. No tak budeme teda kopat, no. Co se teda stane? A i tak potřebujeme nějaký železo. A mám ho po ruce. Železo, mám ho mít. No, ale 2. Což je taky blbý. Nůžky nepotřebuju. Co se dá udělat s 2? Ale potřebuji ještě vlákno. Takže já taky tak tam budu muset vyrazit. Ať se mi to líbí nebo nelíbí, já tam vyrazit budu muset. Protože potřebuji na rybičky prut. A já se neobejdu zatím bez masa. Dokud nemám svoji farmičku, tak ne. No tak nějaký creepera už vůbec nemáme. Od toho se budu držet půl metru, ne půl metru, spíš půl kilometru. Jo, pavouka. By se hodilo najít. Co bylo? Co mi to bije? Ne? Co mi to bije? Co za budu? Ne, to jsou nějaké lagy. Tam se objevila nějaká černá kulička. To jsou lagy. Co to bylo? Nějaký nenormální, ne? Se mi ještě nikdy nestalo. To byla taková černá kulička. No nic, tak já budu muset kopat. Jinak teda dneska budeme natáčet už půl hodinky. Takže je to lepší. No i když já bych nejradši natočila i 3 videa za den. No ale to zase nejde. Točka. Se nám tu neobjeví příšeráci. Takže já nevím, jestli by se tady objevili příšery. Mně se to ještě nikdy nestalo, že jsem teď černá objevili si. To je přání, to se ani. Ale musím vám říct, že fakt nejsem moc dobrý bojovník. Vlastně nevím se moc dobře bránit. Teda hlavně proti příšerám, který nejde vůbec vidět. Proti těm se asi vůbec neobráním. A jo, vlastně vy zase nic nevidíte. Možná. Co musím osvětlovat. No třeba omlouvám, já mám takovou tendenci, že vždycky vůbec neosvětluju. Světlím až jednou za rok. A jo, nebudu si na to muset zvyknout. Jinak doufám, že tam ten, co mi psal, že jsem měl tu 1.5.2, tak že bude už spokojený, že máme to. Že už mám 1.8.8. No sice on říká, že tam mám mít 1.8.7, ale 1.8.8 je lepší. To tak jen tak nikdo nemá. A možná. Já jsem si ten Minecraft stál z uložta. Origo, já bych si Origo koupil, jako originál. Bych si klidně koupil, ale nevím jak tam je, to mám zaplatit nějak PayPalkou nebo kreditkou a to já nevím. Třeba kdyby to bylo na kredit nebo já nevím, tak bych to v pohodě udělal. Koupil bych si Origo, ale já opravdu nevím, jak si to koupit. Oprčit, vy zase nic nevidíte. No to si asi budete muset zvyknout, že moc neosvětluji.
Já v dole moc neosvětluju prostě. No nic. Já bychom si chtěli pokopat do úrovně 11. Protože jsem četl, že prý v úrovně 11 se nejvíc vyskytují diamanty. A taky tam je asi... No jsou tam diamanty a jsou tam i suroviny, takže já vždycky kopu úrovni 11. Máš tam totiž dia a suroviny potřebný. Jinak já kopu trochu, no viděl jsem to jednoho let's playera, ale budu se snažit tak, aby to bylo nějak originálně, to kopání. Jak já normálně kopu, že vykopu jednu cestičku v nějaký úrovně a pak těch cestiček dělám takhle víc. Stejně jako dálky. Tím vlastně mi neprokouzly žádný diamanty, ale tak dotáčím video, tak budu muset to trošku změnit, no. Ale já celkem nenávidím to uhlí. Já mám takovou tendenci, že já mu musím prostě kopat, že bez něj nemůžu žít. No i když to je pravda, že bys bez něj nemohl žít. No pokud nemáš obilí. Ale na začátku určitě bys bez něj nemohl žít. Tak jo. Takže... No nic, já už na to vyprdnu. To by bylo kopání do nekonečna. Tak jenom tak zastejním. Až je to ličku. Nás tady neotravují nějaký prázdný zombici. Nemám rád zombie. Ani jim nebudu dát. Na zombie nemám rád a nebudu je mít rád. Protože jsou hnusné a vošklivé. Co ty zombianti jdou kam chcou. Škoda, že nemáme ten prut, no, hodil by se na rybičku. Bylo dobrý, kdybychom si usmažili takhle rybičku. Ještě ta mám chtěla. Ne, no nepovím. Počkejte, potřebuje mě se igra. Kristýna, buď potichu. Natáčím. No už dobráš. Konec. Jsem mi to řekl. Doufám, že mě zase otravovat nebude. Se mi taky nabízel, asi by nechtěla natáčet, ale nechci natáčet. Prý se toho moc bojí, že když natočí video, že a prostě se bojí natáčet. Ani nevím proč. Podle mě je to strašná zábava. A navíc se dalšího normální mind už mě nudí. Takže tohle to bude trochu větší zábava. Ježišmarja, vy zas nic nevidíte. Fakt moc se omlouvám. Já mám takový zvyk, že prostě neosvětluji. Když tak se pak zkouknu to video a vidíme, jak to bude vidět. A asi to moc vidět nebude. A máme ajno křesadlo. Tak už víme, co si uděláme. Křesadlo. Křesadlo je celkem dobrý. A ne jako, spíš křesadlo se spíš hodí víc na to peklo. Ale taky se hodí. Teď si nemůžu vzpomenout, co se hodí. Že se hodí na peklo, na zapalování, to taky. Tak. Nevím. Určitě vím, že zase točky. Zase točky. Už tím pořád otravuju. Jo, já si tady pak příště a prostě až budeme mít testový ketum a takový, tak si tady udělám dráhu na vozíček.
Jinak já udělám ze zlata. Nevím proč, ale vždycky nakoupu tolik zlata a pak udělám ze zlata. No. 12 měli. V příštím díle už zase tročky už nám dochází. V příštím díle si budu dělat automatickou pec, aby jsme mohli mít hladký kameny a tam by jsem to krásně ten domeček zahladil hladkýma kamenama. A nevypadalo to tak hnusně. Tak. Ježíš, kam to kopu? Kopu někam do hajzlu. To vůbec nepotřebuju. To nevím, teda asi by se vyplatil kopat tamhle. Já se na to vypadnu. To se mi chybí. Dám si crafting table. To budu mít pokoj. Těch blbých krumpáčů. Konce si jich udělal mají víc, aby jsem vás zase neotravoval. Jsem se hodně koukal na let's playery. Takže mě napadlo, že bych taky natáčel, no. Jsem si myslel, že to může být zábava, je to zábava celkem. Akorát jsem rád, že už mám toho, že mám aspoň prvního, toho, který to zhlídl. To jsem celkem rád. Mám spíš hodně rád. Že aspoň někdo se na to podíval. Jsem opravdu šťastný. Dělám si tady tečky a udělám si hnedka nový. Automatická pec se bude hodit. Potom. No tak nic, tak už budeme za chvilku v úrovni 11. Jdeme do úrovně 11 a už jsme našli. Tady moc nepotřebujeme, spíš potřebujeme železo. Tak teď to nevím, jak to vyřešit. Potřebujeme jedno železo. A já... Škoda redstone, no. A nic, tak nejdeme. No ale... Jo, kope se to. To trošku pomalejší, ale kope. Možná ještě pod tím. No, to jsem říkal. Tak jo, máme vykopaný důl prakticky. Redstone nemá, to železo nemáme, ale najdeme v pohodě. No. To asi všechno. Dneska budeme dát železo. A zase redstone. Proč mi podávají redstone, když ho zrovna nepotřebuju? Spíš potřebuju železo. To je na nic. Co mám najít? Doufám, že nespadnu do lávy. To by bylo taky celkem blbý. Tak počkejte, já se ještě podívám, kolik natáčíme. Takže se podívám. Zjistil jsem, že natáčíme 24 minut. Takže ještě pořád máme čas v pohodě. Natočených máme teda 24. Máme ještě 6 minut takových. A zase redstone. Vedo si připadne jako už nějaký blázen, který má pořád v ruce redstone. Opravdu si připomíná jak blázen.
To je nějaká továrna na redstone, nebo co? Ale jestli tady bude láva, tak mi totálně asi jebne. Konečně železo. Poprvé v mém životě železo. To trvalo najít železo. Vypadá to, že je tady toho železa hodně. No, látku po 11. Vypadá to, že náš svět je bohatý. Takže to, co jsme chtěli, to jsme získali. Jdeme se, kolik toho máme. 12, stačí, v pohodě. Pomůže na nějaký ty kousky toho brnění, jo. Mám spíš na hruď a na klumpáč a na meč. Meč máš 2, klumpáč 3, 17 stačí, tak chybí nám ještě jeden, to je jedno. Buď teda být nebudeme, budeme mít kalhoty, no. A nebo si uděláme hlavičku. Nevím. Jo, a v minulém díle jsem našel slizy. Tak, jako slajma. Takže jsem ho zabil a mám z toho slizy, abyste to viděli. To je, jak jsme byli v těch bažinách. No tak, tam jsem našel to slajma. Tak já se nechám vypálit to železo. Železo se nám hodí, že jo. A budeme asi... No, v příštím díle budeme dělat... No, nebudeme dělat farmu na obilí. To ne, a to nemáme železo. No, v příštím díle určitě budeme dělat automatickou pec. To určitě. Najdeme si nějaký zas to železo v tom našem dole a asi automatickou pec. No, víte co? Já mám nápad. Já z toho udělám z toho železa krumpáč, pak kýbl, to je důležitá věc, a meč, co se z toho ještě dá udělat, a bodky, hotovo, máme vyřešeno. Máme to. Ježišmarja, to se tyčky vájí. Ty tyčky jsou tak prokletý. Jsme něco upravujem. Tak. Vejtr. Ano. Tyčky. Takhle. Krumpáč máme. Teď si dáme. Další. Potřebujeme belík a botičky. Já si zajdu do vodu, pokud mě zase nevystačí nějaký ten bubák, nebo ten příšera. Máme vodu, taky důležitá věcička. Co to? No, to je hezký. Zase sekanice. Já to budu muset příštího dílu spravit. Belík máme, bodky si dáme. Teď máme už všechno. Až na brnění. Nebo víte co? Já mám nápad, na bodky kadíme. Vezmeme si další pumpáč a lopatu si vezmeme. Máme lepší nářadí. Hotovo. Lopata, klumpík. Blinko si uděláme až příště, až najdeme další železo. Já si tady odklidím těch kakáčů. Kouk s tím taky odklidíme, taky nepotřebujeme, štěrky odhodíme, taky vlákno, hlínu tady necháme, šípy ty už taky nepotřebujeme, a kumpáci necháme, tohle taky, tohle to půjde pak do spalírny, budeme to pak spálit.
No, já si myslím, že už se bude takových 30. A nevím, já už to ukončím a uvidíme se v příštím díle zase. Takže zdar.